tak určitě se postupně zlepšujeme, více dostáváme do hry a když myslíme na to, že máme dobře bránit, tak z toho vychází i dobrý útok. Myslím si, že se vyskytly zbytečné zmatky a že jsme byli zbytečně v rozpacích a proto byly takové dvě chyby, ze kterých jakoby vrcholil ten gol, takže musíme si dát pozor na to, aby jsme nezmatkovali a aby jsme pokračovali tak, jak jsme začali. Měla jsem obrovskou radost, to je jasný, každý, když dá gol, tak má určitě radost a jsem ráda, že třeba i gólem jsem mohla pomoct k té výhře. A tak je to tu super, když nás pozbuzují fanoušci, tak se báječně hraje, takže musím říct, že je to tu fakt fajn. Myslím si, že jsme dobře bránili dneska, najížděli jsme si všechny ze zora hezky a bylo to dobrý, ne? No, musíme si hlavně dobře vytočit ze zdola, vyčkat na ten správný okamžik a nějak to tam spadne, no. Je to super, užívám si to. Je to skvělý, bej tady. Zápas zase byl trošku jakoby nerváček, ale ze začátku, i když jsme vedli 1-0, tak potom jsme zase začali hrát tu naši zvrklou hru. Nepokrývali jsme si ty hráčky najíždějící, jakoby špatně jsme na to reagovali, to znamená, zase bude videorozbor, kde musíme tyhle ty situace znova pořešit. Hurá, už vedeme, kašleme na systém, budeme si hrát, každá si chce vystřelit, to znamená, musíme se vrátit zpátky k tomu systému. Katka Mrázová je o stupínek výš než jsou ostatní hráčky, to znamená, na ní je velký podíl, ona ví, že ty góly musí dávat, že se to od ní očekává, ale nemůžeme čekat, že bude dávat v každém zápase 3-4 góly. To znamená, je tam důležitá ta podpora těch ostatních hráček, jak říkám, prostě video rozbor, ukážeme si, co dělají ty ostatní, že špatně, proč ona dává ty góly a proč oni ne. Dneska byla zásadní směna, že jsme si opět vyzkoušeli zase jiný kolečka, že jsme to opět vychangeovali, vystřídali jsme si je. A víceméně i holky říkali, že mají i větší jistotu v ten povrch. To znamená, že si dovolovali i prakticky víc. Dneska tam bylo, ty přesilovky byly o trošičku lepší, nepoužili jsme zase jiný modely, který máme, ale už tam byly lepší ty přihrávky, už tam byly lepší přihrávky z toho vrchu na tu stranu. To znamená, že vzhledem to jsme se jakoby zlepšili, ale byla tam i častější střelba a hlavně ta hráčka před tou bránou opravdu dělala svoji práci. To byl velice důležitý zápas, už jenom vlastně z hlediska toho, že Francie stojí na ploše 12 měsíců, mají vlastně specialistky pouze na ten inline, že zápas bude rozhodovat o umístění ve skupině, budeme se muset na to prostě připravit, sednout si k tomu, podívat se na jejich zápasy, učíme taktiku, jak to hrát a nespolíhat se pouze na jednu hráčku. Máme tady 12 hráček, každá by měla nějakým svým podílem pomoct tomu týmu.